Na polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj rovu, chystej zapisník, či si pažravy a nevolá bužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Zdravím všecky fanoše a faninky u našeho kulinářského pořadu Jak šmakuje Moravsko-Slezsko. A musím vám říct, že dneska, ale Tomáš chce něco říct. No dneska budeme vařit ten tvarohový kuláč s bocem. A je to jeden z vítězných receptů, je famózní, je to óda na lahodu v ústech a k tomu to ještě vycizelujeme medovým punčem. Je to šupa. Tak pojďme do toho. Pojďme. Dnešní recept zaujme i ty, kteří sladké jídlo nemusí. Recept na tvarohový koláč poslala paní Helena Febrová a tento výtvor chutnal odborné porotě natolik, že mu udělila jednu z hlavních cen druhého ročníku soutěže Jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Příjemnou zábavu a dobrou chuť. Vážené hospodinky, hospodáři, děti a všichni příznivci sladkého výtečného pokrmu. Jdeme na ingredience, já tomu říkám zdravý, tvarohový, ovocný koláč. Samozřejmě vítězný recept. Jdem do toho, jo? Takže ingredience. Na těsto potřebujeme kilo tvarohu, nejlépe domácí a prosím vás žádné otučnělé. Takový, jaký má být. 4 vajca, odslepky sprajské, podívejte se na ty žloutka, to jsou prostě obr pampelišky. Přes léto jsem viděl na té kuře létat děcka. Bylo na ní sedlo z toho menšího koně a jezdili na ní. Potom tam máme 250 gramů mletého cukru, 150 gramů tuku, my tady máme olej rostlinný, 4 lžíce dětské krupičky, 1 prášek do pečiva, neboli prdopeč, prášek do pečiva, 250 gramů ovoce. My jsme si vzali, a charakteristické jsou švestky, když máte meruňky, dejte meruňky, když máte broskvičky, špendlíky, mirabelky nebo cokoliv, je tam všecko unikátní. Potom máme na posýpku 80 gramů másla, kdo chce, může dát sestru másla Heru, ale já bych zůstal u toho másla, 100 gramů mletého cukru a 140 gramů polohrubé mouky. Podívejte se, že té mouky je tam opravdu jenom symbolicky. No, a jak jsem upozorňoval v úvodu, abychom neměli sucho v hubě, tak si k tomu uděláme jeden včelí medový punč. Takže budeme potřebovat, Tome, ukazuj, půl litra vody, 250 gramů medu, nejlépe od lesních včel, může být i od normálních, může být také pampeliškový, agátový, při nejhorším případě může být i javorový sirup, zase se to sem vrací zpátky, ale včely nesmí být oletané od mladých včel. Dále potřebujeme 200 ml rumu, když přidáte víc, bude silnější, 5 hřebíčků pořádně velikých, jak stovek, špetka z kořice, my v tomto případě dáváme celou, šťáva z půlky citrónu, kůra z pomeranče nebo z citrónu. A jdeme na to. To bude hedvábno. Tom chodil do posilovny letos, takže bez losování se přihlásil na vymíchání těsta, což se mi od něho velice líbí. Takže pojď na ten tvaroh. My tady máme kilo, ať nám tam trochu toho zůstane. A bude to míchat ručo, takže jsme dali ten tvaroh, rozetří si ho trošku. Tak, můžu cukr? Tak, 250 gramů cukru. Vrč u toho jak mixer, uvidíš, že to půjde rychleji. Takže, potom tam přidáme žloutečka. Podívejte se, jak jsou nádherné ty domácí vajíčka, je základ, protože to nádherně a krásně nám to zazlatí, zažlutí, takže to bude paráda.
přidáme teďka prdopeč, prášek do pečiva a už to má nádherně udělané to těsto s tou metličkou. My jsme s tím parádili a nebylo by to ono. Naše babičky to dělali taky ručo. Tu mouku mu tam tak postupně. Tak. Vidím, že to pojímá krásně, takže mu tam vysypu jak z déla, tak zhruba. Krásná práce. Tak ještě ten olej. Tak, co máme tady? Tak. Špetku solí. A olejíček už můžu? Můžete. Máš ho odměřený přesně? Přesně, odvážený, odměřený. Tak, pomaličku leju, míchej. Tak. Tak, otři si ruce i boky. A ten sníh tam jenom budeme prodýchávat. Tak. Nebo já ti ho tam tak ručo dám. Vždycky opatrně se sněhem, aby jste ho moc nerozbili, potom by ten koláč nebyl tak nádherně nadýchaný. Tady máme vymaštěný plech a vysypaný. Jemně si to na to vyklopíme. Roztírej, celé to tam dej. Tak, udělej kontrolu. Chutná to fantasticky. Tady si musíme dát pozor. Pěkně si to rozprostřít. Teďka si vemu tu posýpku, abych měl vizuálně ten koláč nádherný, tak tu posýpku dávám jenom tam, kde to ovoce není. Tak, no a teďka... Umím si ruce a ráme to do trouby. Dívejte se, jsme jak malé děcka, ale má to tak být, no. Takže otevři to a dáme to tam odpočívat. Takže, ať neošidíme a nemáme sucho v ústech, tak jdeme na to. Svaříme nejdříve vodu. Já připravím citrónek. Tak, máš to tam? Jo. Dej si tam tu skořici. Tady máš připravenou hrničku. Tak. Já odstraním bubáka. Spodního bubáka. Horního. Šupni to tam. Ještě ti nakrojím ten citron. Vyhodíme si zrnka, šup ho tam, uděláme si ho do takové lemonové chuti a pomerančem jenom budeme zdobit. Tak, šup ho tam. No, přidej si tam medu, bude to téměř půlka. Tak, a to bude pěkná paráda. A k tomu koláči nám to bude nesmírně pasovat. Vždycky si vzpomenu na včelku Máju. Teď se bude vracet dětem na obrazovky. Tak. Neboj se a protoč to tam, ať se ten med po celém rozvaří. Tak. Vždycky, když dáváte ten punčík, tak to potom radši do menších, pěkně naranžujte. Tak. A kdo má rád skořici, tak si tam dá samozřejmě taky skořici i přímo do toho hrníčku. A jak jsme na tom, Tome? Ještě nám to nevaří, ještě chvilinku. To nevaří. Takže si chviličku počkáme. Teďka jdeme na ten včelí medový punč. Takže zamícháme po řeznicku. Tak. Teďka necháme chviličku odstát. Nádherně se nám rozvíjí to aroma a prostupuje to kolem našich hlav.
překrásně. Překrásně voní. Ty vůně se snoubí od toho, hřebíčku, od té skořice. Tak. To je lahoda, co? A vždycky to nechávejte na servisu uprostřed toho stolu, aby si každý dobíral a dávejte to do nádoby, která dovede držet dlouho teplo. Tady je sendvičové dno, takže tady ten nápoj bude furt horký. No a museli jsme si koláč vytáhnout z trouby, protože on nám musí vychladnout. On, protože je tvarohový a je silně ovocný, tak se chová jinak než koláč, který je udělaný celý z mouky. Takže si ho vyklopíme. Vždycky si ho radši dél. Tak, podívejte se, jakou má přenádhernou strukturu. A vidíte taky tady v tom detailu, vidíte, jak nádherně je šťavnatý. To je uspůsobeno tím, že jsme použili tvaroh, který je domácí a který si v sobě udrží ten tuk. Je to prostě krása. Tak. A dáme si klínek. Vždycky podebrat nožem, aby ho měl až v té špice. Tak. Co mi tam vadí, člověče? Tak, a už mám tu lahodu tady. Tak. A jemně mi to pocukruj. Tam je cukřenka. Z vrchu pěkně. Neboj se toho. Nádherně to voní. Tady cítím zase chuť té švestky a toho tvarohu. A z této strany na mě jde ta hitparáda. Je to opravdu koncert. Tak. Tak, tady ještě charakter toho koláče. Tak ho dozdobím v té špici. Tak, aby to nebylo ošizené. To cukruju. A teď je to na jedničku a hvězdičku. Těsto rozetřeme na lehce vymazaný plech s vyšším okrajem. Říce poklademe ovocem, nejlepší je drobné ovoce. Švestky, broskvičky, meruňky, špendlíky, mirabelky. A posypeme posypkou z 80 g tuku, 100 g cukru a 140 g polohrubé mouky. Pečeme na 180 stupňů do zlatova. Pozor, po upečení musíme nechat vychládnout. Tvaroh plus ovoce plus med rovná se přece zdraví a dobrá nálada. Takže pečme a vařme naše recepty. A nebojme se vůbec toho, ta myšlenka je nadčasová, že jsme se vrátili k našim regionálním receptům. Dobrou sladkou chuť. A v dalším díle si uvaříme valašský gulášek s příběhem. Na Polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj rovu, chystej zapisník, či si pažravy a nevolá bužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu.